Pět důvodů, proč je smrt zisk. Vždyť žít pro mě znamená Kristus a zemřít zisk. Filipským, 1. kapitola, verš 21. V jakém smyslu je zemřít zisk? Za prvé, náš duch bude učiněn dokonalým. Hebrejům 12. kapitola, 22 až 23. Ale přistoupili jste k hoře Sionu a k městu živého Boha, nebeskému Jeruzalému, a k 10 000 andělů, k slavnostnímu shromáždění a k církvi prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebesích, a k Bohu soudci všech a k duchům spravedlivých, kteří jsou učiněni dokonalými. Už v nás nebude žádný hřích, už nebudeme prožívat vnitřní boje a trýznivé zklamání z toho, že urážíme Pána, který nás miloval a dal za nás sám sebe. Za druhé, budeme zbaveni bolesti tohoto světa. Lukáš, 16. kapitola, 24. a 25. verš. Ještě nám nebude patřit radost ze vzkříšení, ale už budeme prožívat radost ze svobody od bolesti. Ježíš vypráví příběh o Lazarovi a boháči, aby ukázal, k jak velikému zvratu dochází při smrti. I boháč zvolal: Otče Abrahame, smiluj se nade mnou a pošli Lazara, aby namočil špičku svého prstu vodou a ochladil můj jazyk, neboť trpím bolestí v tomto plameni. Abraham řekl: Synu, vzpomeň si, že jsi už vybral své dobré ve svém životě a Lazar podobně zlé. Nyní je zde potěšován, ty však jsi sužován. Za třetí, naší duši se dostane hlubokého odpočinku. Zjevení 6. kapitola 9. až 11. verš. Pod Božím dohledem a v jeho péči bude klid, který převyšuje všechno, co jsme tady poznali, za toho nejtišího letního večera, u nejklidnějšího jezera, v nejšťastnějších chvílích svého života. Spatřil jsem pod oltářem duše zabitých pro Boží slovo a pro svědectví, které věrně drželi, a ti zvolali mocným hlasem: Jak dlouho ještě, panovníku svatý a pravý, nebudeš soudit a trestat za naši krev ty, kdo bydlí na zemi? A každému z nich bylo dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočinou ještě krátký čas. Za čtvrté, budeme prožívat hluboký pocit domova. 2. Korinským, 5. kapitola, 8. verš. Jsme plni důvěry a raději chceme odejít z tohoto těla a přijít domů k Pánu. Celému lidstvu se, aniž by si uvědomovalo, stýská po Bohu. Když se vrátíme domů ke Kristu, budeme prožívat spokojenost přesahující jakýkoliv pocit jistoty a pokoje, který jsme až dosud znali. Za páté, budeme s Kristem. Filipským 1. kapitola 21 až 23. Kristus je úžasnější než kdokoliv na zemi. Je moudřejší, silnější a laskavější než kdokoliv, s kým rádi trávíme čas. Je nekonečně zajímavý. V každém okamžiku přesně ví, co udělat a co říct, aby své hosty co nejvíc potěšil. Přetéká láskou a nekonečným poznáním, jak tuto lásku používat a aby jeho milovaní opravdu cítili. Proto Pavel napsal: Vždyť žít pro mne znamená Kristus a zemřít zisk. Jestliže tedy mám žít dále v těle, znamená to pro mne užitek z práce a nevím, co bych zvolil. Přitahuje mě obojí. Mám touhu odejít a být s Kristem, což je mnohem, mnohem lepší.